Téma dnešní přednášky je kybernetická bezpečnost. Moje jméno je Lidinský, jsem absolventem zdejšího ústavu, už je to pár let. V současné době pracuji jako softwarový ředitel v menší softwarové firmě, pracuji jako soudní znalec, školitel, auditor a tak dále. Tak. Mám dvě malé děti, takže se člověk musí trochu otáčet. A tak, proč kybernetická bezpečnost? Vy jste v kolikáťáku? Tak, výborně. Dobrá. Proč je kybernetická bezpečnost super? Nová otázka. Protože jsou v tom prachy. Tak. Proto to taky spousta lidí teďko dělá a proto se k tomu dostanete jistě i vy. Protože v dalších letech bude několik dalších novel a v současné době je to jeden z hlavních tahounů oblasti informatiky v tomto státě. Nejen informatiky, ale i certifikací, školení, papírování a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak, předmětem je asi to, co vidíte na slajdu, takže si povíme, proč to je, co se musí splnit, jak vypadá zákon a samozřejmě, co se tam dá potom z hlediska informatiky prodat. A co se taky prodat nedá. Tak. To přeskočíme. Výborně. Tak. A proč vůbec kybernetickou bezpečnost dneska řešíme? Řešíme ji z několika důvodů. Jedním z nich je ochrana dat. Ochrana dat jak firemních, tak soukromých. Potom je to taky dostupnost informačních systémů. To znamená, aby jsme byli informace schopni poskytovat včas, on time a nepřetržitě. Ty hlavní důvody v tom business světě, pokud bychom neměli zákon, jsou vesměs daný několika důvody. Pamatujete si někdo kauzu předloni registr vozidel? Jak nefachal? Výborně. Těch případů z praxe je několik. Prostě stát si stanovil spoustu různých povinností. Vydává rejstříky z katastru, provozuje checkpointy, provozuje registry vozidel a těch systémů jsou řádově stovky. No a pokud si ty povinnosti dal, to znamená, že musí provozovat podle zákona, tak když neprovozuje, tak je to nemilé. Je to nemilé až tak, že se s ním občani soudí. To neplní své povinnosti, které si přece vzal. A tak milý stát pochopil, že když si bude dávat povinnosti a pak je nebude plnit, tak ho to bude stát spoustu peněz. A to je jedním z důvodů, proč se to řeší na státní úrovni. To znamená nejen to, že z firmy se mi nestrácejí data, nejen to, že mi musí e-shop fungovat non-stop, pořád a musí mít záložní řešení, ale taky to, že musím ve státě být schopen provozovat systémy bezvýpadkově. To znamená, pokud mám velké výpadky, stojí mě to spoustu žalob, musím zaplatit spoustu peněz. A zase je to živobytí pro právníky, tak to není úplně špatný. A pro soudní znalce samozřejmě. V nestátním světě je ta situace úplně obdobná. Co se stane, když budete chtít nakoupit na e-shopu a ten e-shop nebude dostupný? Čekáte na to, až bude dostupný? Nakoupíte jinde. Jasně, protože ty komodity jsou všude stejný, že jo? Většinou za stejnou cenu. To zná takový e-shop, třeba Alza. Pokud bude mít denní až dvoudenní výpadek, tak přijde třeba o 5% svých klientů. To je, ti klienti přejdou k jinému e-shopu, tam nakoupí a když budou spokojení, tak tam zůstanou. To znamená, ty prodávané komodity jsou stejné a samozřejmě v tu chvíli, kdy někdo naleje do reklamy, dobře, půjdete na Alzu, ale když nebude dostupná, půjdete někam jinam. Stejně tak je to s bankou. Pokud bude mít pravidelné výpadky, tak přijdete k jiné bance. Stejně tak je to s výpadky operátorů. To znamená, jedním z hlavních částí bezpečnosti je dostupnost. To znamená, jakým způsobem zajistit, aby ty služby byly poskytovány bezvýpadkově. Tak. Podle zákona i podle normy, podle které se ten zákon řídí, to znamená norma ISO 27001, to znamená ISMS, Information Security Management System, se chrání ve firmě vesměs informace v jakýkoliv podobě. To znamená jedno, jestli je papírová, jedno, jestli je listina, jedno, jestli to někdo někde vykecá. Pořád je to informace, která je pro tu firmu důležitá a snese nějakou ochranu. Tak, co je to bezpečnost? Bezpečnost je zajištění důvěrnosti, dostupnosti a integrity. Tak, co je důvěrnost? Hejťáci ze štaťáku.
Důvěrnost, kdo je ajťák? Je tu někdo neajťák? Dámy, dobře. Takže kdo je muž, tak je ajťák. Výborně. Takže důvěrnost je řízení přístupu. Jak se provádí řízení přístupu? Pánové. No tak já nevím, tak třeba uživatelskýma právama, to je jedno. Prostě se určí okruh lidí, kteří mají mít k informaci přístup. Mám uživatelský práva, mám uživatelský role, kdo potřebuje přístup, přístup mu přidělím. To znamená, řídím přístup. To je jednoduchý jak facka. Za druhý řeším dostupnost. Dostupnost má několik podob. Za prvý dostupnost z pohledu SLAčka. Víte všichni, co je SLAčko? Jo. Service Level Agreement. SLA. Není fixa. Je zasraná tabule. No dobře. Takže SLA. Service Level Agreement. To je dohoda o úrovni služeb. Každá služba, IT služba, má nějakou úroveň. To znamená, že je třeba poskytovaná od pátku do soboty, od 8 do 6. Nebo třeba bezodstávkově, to znamená každý den, 24 hodin denně. Tomu stanovení té doby, ve které se poskytuje, se říká service level agreement, to znamená dohoda mezi zákazníkem, tím business zadavatelem a tím ajťákem. Zákazník říká umím, chci to provozovat, a ajťák říká umím to provozovat takhle, podle tohohle parametru. Typické SLA je třeba v IT 4.9, 99,99%. To znamená, že systém jede 99,99% měsíční doby. Znamená, že má, neumím to spočítat, třeba hodinový výpadek. Jo, hodinu může neběžet, zbytek musí běžet. To znamená, to je pravidlo týkající se dostupnosti. Pokud biznis uživatel, tady dámy, řeknou, že to má běžet na 4.9, tak ajťáci potom musí jít a musí ten systém navrhnout tak, aby ty 4.9 reálně měl. Tak musí mít nějaký železo, který je redundantní ve dvou datových centrech a tak dále a tak dále a tak dále. To všechno je dostupnost systému. Když mi do jednoho z těch datových center vrazí velký nákladák, řízený Iráčanem, tak musím být schopný ten systém nahodit ve druhém datovém centru, abych splnil tu jednu hodinu odstávky. Jinak platím sankci. Tak. A integrita znamená, že ty informace, s kterými pracujete, jsou aktuální. Jsou to ty poslední možné informace. Typu, kdybych se tady kolegyně zeptal, jaký bude zítra počasí. Dobře, tak špatný, to jako, dobře, tak bude špatný, ano, bude zima. Dobře, a víte, jak velká zima, když jste se díval na počasí? Výborně, tak to je typický příklad nevalidní informace. Jo? To znamená, kdybyste pracoval s aktuální informací, jak se kouknete na IR.no, to znamená norskou předpověď počasí, řeknete mi to on time. To by byla informace se správnou integritou, to je ta poslední možná. Kdybyste mi řekla minus 5 a díval jste se ráno, tak už je to informace zastarala, nezajímavá. Pase. Tak. Tak a pokud zajišťuju důvěrnost, dostupnost a integritu informace, to znamená, byla dostupná, abych řídil přístup, kdo k té informaci leze a abych ji měl aktuální, celistvou, neporušenou, to znamená, že mi nikdo půlku neukradne, tak ta informace se potom nazývá dostupná. Tak. Krátký průlet informacemi v českém právním řádu. Jaké máme informace? První skupina jsou informace utajované. Proč se informace utajují? Výborně, děkuju. První inteligent. Tak, super. Aby je nikdo nevykecal, aby je nikdo nedonesl protistraně. V tomto případě se protistranou míní jiný stát, rozvědka nebo cokoliv dalšího. To znamená, utajují se informace takové, jejich zveřejněním by český stát mohl utrpět závažnou újmu. Takže třeba, kdyby někdo mohl vidět zdravotní složku našeho prezidenta, mohl by se domnívat, že náš stát je neschopen vedení. A proto ji třeba utajujeme. To byl takový jako příklad, jo? Neberte to prosím vás doslova. Tak. Nebo třeba psychologické profily policistů. To je také taková typická utajovaná informace. Tak, informace utajovaná může mít 4 stupně. Vyhrazené, důvěrné, tajné a přísně tajné, podle toho, jaká škoda by mohla vzniknout.
Největší množství je těch vyhrazených a důvěrných, to je většina. To jsou informace, které si vyměňujeme se svými partnery z jiných členských států. Jsou to informace, které si vyměňujeme s Evropskou unií a dalšími mocnostmi, pokud nám něco dají. Typická utajovaná informace, jestli si vzpomínáte 3 dny zpátky, když prezident Zeman prohlásil, že tady máme nějakého arabského teroristu, tak to je typická utajovaná informace, kterou nahlásí tajná služba Egypta, Maroka nebo odkud letěl, české tajné služby a neměla by se dostat na veřejnost. No. Tak. Bohužel prezident je při výkonu svého úřadu nestíhatelný. Tak, ochrana těchto informací je realizována personální bezpečností. To znamená, že k těm informacím můžou přistupovat pouze prověření lidé, ti, kteří obdrží prověrku. Průmyslovou bezpečností, to znamená pouze prověřené firmy. Administrativní papíry, fyzický, to znamená ochrana datacentra, informační systémy, ochrana proti elektromagnetickému vyzařování, ICT bezpečnosti a kryptografii, to znamená šifrování. Tak, další typy informačních systémů a informací. Podle zákona o kybernetické bezpečnosti se nám rozšířil záběr informací a informačních systémů, který musíme chránit, to znamená business. Kritická infrastruktura státu. Víte někdo, co to je? Tak, kritická infrastruktura státu je něco, co je už dlouhou dobu řešeno zákonem o krizovém řízení. To znamená to, co se děje třeba teď v Jablonci. To jsou kritické stavy, kalamitní stavy, válečné stavy, stavy nouze. Je to stav, který může vyhlásit kraj, nebo ho může vyhlásit vláda, pokud se co si děje. Válečný stav je asi jasný, stav nouze, když tam spadne meteorit, kalamitní stav, když tam spadne 0,5 metru sněhu za noc. V případě, že se toto stane, tak stát může fungovat ve zjednodušeném režimu, nezadává veřejné zakázky, může si vzít nějaké typy komodit, může je přerozdělovat a tak dále. Asi vás nepřekvapí, že ta kritická infrastruktura je definovaná hlavně v oblasti základních lidských služeb. To znamená, stát říká, pokud máme válečný stav, někdo na nás útočí, tak my zajišťujeme základní služby pro obyvatelstvo. Elektrika, nafta, jídlo, letiště, telekomunikace, to jsou ty základní věci, které denodenně používáte. Bohužel pro dámy už tam není kosmetička, kadeřnice a podobné. Takže bez toho se musíte obejít ve válečných stavech. Tak, zákon o kybernetické bezpečnosti k tomuhle zákonu, který už platil dlouho, vesměs přidala jedinou věc, a to, že pokud máte nějaký informační systém, který cokoliv z těchto prvků řídí, to znamená řídí elektrárnu, řídí výkrmnu prasat, řídí letiště, řídí operátory, řídí jakýkoliv informační systém napojený na tuto infrastrukturu, teplárenství, vodárenský, plyn, tak ten informační systém je taktéž kritický. A musíme se k němu chovat stejně, jako k jaderné elektrárně Temelín. Musíme si ji vážit, musíme o ní pečovat a musíme zajišťovat, aby nevybouchla. To je asi v principu to, co se tam děje. Tak, pak máme významné informační systémy. To je trošku menší bezpečnost než u kritických a jsou to potom informační systémy státu. To je ten registr vozidel, to jsou datové schránky, to je checkpoint, to jsou informační systémy České zemědělské univerzity pro evidenci zkoušek a zápočtů a tak dále a tak dále. To jsou teda systémy, které požívají menší stupeň ochrany. To nepotřebujete. Tak, na úrovni kybernetické bezpečnosti máme zákon 181 o kybernetické bezpečnosti a prováděcí vyhlášku. Je to v oblasti IT jeden z mála zákonů, který vůbec máme. Takže my ITáci si ho vážíme, protože když chceme udělat biznis, tak řekneme, hele, zákon a on něco koupí většinou. A koupí toho za hodně. Tušili byste, nebo představíte si, kolik firm a úřadů musí tenhle zákon naplňovat v republice? Firm to asi řádově stovky, ty největší, od Agrofertu, ČEZu, Veolie, cokoliv vás napadne, E.ONu,
T-Mobile, Outučka, Vodafone a tak dále a tak dále. Radiokomunikace, všechny ty velké. A z hlediska institucí, všechny ty velké, kraje, centrální správa, ministerstva. A každý takovýhle jednotlivý úřad nebo firma za implementaci zaplatí toho zákona plus minus desítky až stovky milionů korun. Takže v globále to lítá v několika desítkách miliard. Jo, je to roztažené na nějaký období, ale není to úplně špatný biznis. Tak, to jsme si řekli. To jsme si taky řekli. To je asi nepodstatný. Tak. Ten zákon pochází, ten zákon je z roku 2014, účinný je od 2015, část věcí se řeší až letos a bude se řešit ještě v několika dalších letech. Ten zákon napsalo ministerstvo vnitra s Národním bezpečnostním úřadem a zaplať pámbu ho obsali s normy ISO 27001. Je to zaplať pámu dobře, protože kdyby ho vymysleli sami, mohlo to skončit výrazně hůř, než to skončilo. Tahle ta norma funguje 25 let a pořád je jakž takž aktuální, takže se podle ní hodně pracuje. Promiňte. O čem jsou ISO normy? Proč se aplikují, jak fungují, k čemu jsou dobrý. A ISO normy obecně slouží k řízení firmy. A následně nezávislí auditoři certifikují. Proč se to dělá? A dělá se to vesměs pro zahraniční vlastníky, to znamená, pokud sem přijde australský nebo americký důchodový fond, koupí si tady firmu, nikdy tady nebyl, neví, kde to je, tak si zaplatí auditory a oni tu firmu projedou. Projedou ji na úrovni jednotlivých ISO norm. A zjistí, protože v těch ISO normách je velká část takzvaného compliance, to znamená ověřování stavu společnosti s národními zákony, zjistí, jestli ta firma to plní, neplní, jestli má nějaké problémy, jak by se mohla zlepšit a tak podobně. Stejně tak fungují například automobilky se svými dodavateli. Ti vesměs zavádí právě ISO 27001. Věděli byste, proč automobilky tlačí na bezpečnost informací? No jasně, protože oni pustí dodavatelům ty plány, ty převodovky a ono je za 14 dní na internetu, což se jim úplně nelíbí, když ji vyvíjí 4 roky. Takže oni se snaží, když už ty konstrukční plány někomu dávají, aby prostě si je nechal u sebe. Protože samozřejmě je to know-how těch firm, do kterého dají roky vývoje a ona je za 14 dní prostě se toulá úplně všude. To se jim nelíbí. Tak, jak se zavádí ty normy? Všechny normy řízení fungují na procesním principu. Co je to proces? Ajťáci. Tak jinak, proč umíme udělat aplikaci, která funguje, nebo proč všechny aplikace umí podporovat jenom procesy? Vám to přijde vtipný, že to nevíte? Mi to přijde docela jednoduchý. Tak co umíme aplikačně podpořit? Na co umíme napsat apku? Dobrá. Nechali jste se podat, fajn. Tak apku umíme napsat na něco, co běží pořád stejně. To znamená proces. A typický proces je likvidace faktury. Vím, že přijde faktura, pak má nějaký schvalovací workflow, pak se zaúčtuje a zaplatí. Ten proces je pořád stejný. Maximálně ji dám na schválení 4 různým lidem. To je proces. Proces likvidace faktury a ten proces běží pořád stejně. Nebo váš nákup na Alze běží pořád stejně. Vyberete si, naklikáte, zverifikujete, zadáte údaje, zaplatíte, máte objednáno. To je něco, co má jasně dané kroky a ty kroky jsou pořád stejný. Je tam pořád stejný proces. A díky tomu, že je tam pořád stejný proces, tak na to můžeme napsat aplikaci. V tu chvíli, pokud bychom brali, dámy odpustí, třeba chování ženy, tak na to aplikaci napsat neumíme. Této chování, i když dáte stejný, jak bych řekl, dáte do procesu stejný vstup a chování je vždycky jiné. Jo, není tam jaksi ta deterministická linka. To znamená,
To znamená, dáte kytku a jednou je to dobrý a pak dáte kytku a jednou je to špatný. No a má to, samozřejmě částečně to má cyklický průběh, čtyřtýdenní, ale částečně ne. Takže tam prostě je typický, to je typický problém samozřejmě s umělou inteligencí v tomhletom, že? Protože se má chovat jaksi nepředvídatelně a proto ji úplně ještě neumíme naprogramovat. Takže to je proces. Tak. Pokud má nějaká žena pocit, že má naprosto predikovatelné chování, tak já to podle ní zkusím jako udělat. Tu umělou inteligenci. Tak. Struktura té normy 27 000, to znamená řízení bezpečnosti informací, vypadá takhle. Kreslí se do panáčka, aby to bylo sexy. Vlastně to může být i panenka. Ale kruci, to vypadá ošklivě. Tak. Vzhledem tomu, že ta vyhláška vesměs opisuje tu normu, tak podstoupím a podíváme se na strukturu té vyhlášky. Ona je v důsledku v těch jednotlivých požadavcích naprosto totožná. Tak, z čeho se skládá sekurita v oblasti ICT podle vyhlášky? Skládá se z organizačních technických opatření a bezpečnostní dokumentace. Organizační opatření jsou papíry, lejstra a ony procesy. To znamená nastavování toho, jak má co si chodit. Technická opatření je IT bezpečnost a fyzická bezpečnost. A bezpečnostní dokumentaci tomu asi rozumíte. Tak, organizační opatření. Klíčem všech implementací bezpečnosti je řízení aktiv a řízení rizik. Co to je? V každé firmě máte nějaká aktiva. Z pohledu informatiky jsou to nějaké informace. Kdo z vás dělá někde? Výborně, paní kolegyně. Paní kolegyně v brýlích bude hned po vás, nebojte se. Tak kde děláte? Takže děláte klimatizace do auta? Dobře, výborně. Tak máte ve vaší firmě nějaké informace, které jakoby jsou důležité pro tu firmu, když odhlídnete od toho všeho stajeritu zbytečného, který tam jako nepotřebujete, třeba na personálním? Tak třeba. Super, personální informace, super, platy, že jo, to je nejcitlivější, co máte ve firmě. Nejhorší je, když dva lidi, kteří sedí vedle sebe, berou o 150 Kč měsíčně víc, to jako rozloží úplně celou firmu. Super. Takže to je typické aktivum na ochranu. Pak z hlediska firmy, která dělá klimatizace, asi třeba seznam zákazníků. To znamená, kdo co poptává, aby je někdo nemohl oslovit, přetáhnout k sobě. Jo, to je u takovýhle soukromý firmy asi všechno. Ale stejně tak to bude třeba u operátora. Jo, úplně stejný. Seznam zákazníků, kontakty zákazníků a ještě platební morálka. Víte vy, co se nejvíc, po čem je samozřejmě na černém trhu největší poptávka z hlediska dat klientů? No jasně, to znamená, většinou se prodávají seznamy, kontaktní seznamy, to znamená jména a kontaktní věci, to znamená telefon nebo e-mail. A nejcennější jsou, to je třeba korunu až dolar za jeden kus, a pak jsou velmi cenný, to je potom ten dolar, když k ním máte ekonomickou historii. To znamená, že ten člověk je zvyklý platit a platí pravidelně. To znamená, když byste dodal seznamy od jednoho operátora třeba 5 milionů klientů, včetně jejich ekonomické historie, jak platí a tak dále, tak si můžete přijít zhruba na 5 milionů dolarů za tyhle ty data. Jo? Když je dáte bez té ekonomické historie, kupují je typické firmy, které nabízejí zboží, kontaktují, volají vám. Když máte ekonomickou historii, kupují je různé úvěrové společnosti a banky, protože oni chtějí vidět, že ten člověk má rentabilitu a je zvyklý platit. Jo? On chce vidět, že platí pravidelně, je zvyklý a tudíž je to pro něj velmi bonitní klient a za to je schopný zaplatit. Takže to jsou ty data, které jsou ceněné. To znamená, to je to aktivum firmy. Tak. Na každý aktivum máme nějaký hrozby. Jo? Hrozba může být hacker.
nebo DDoSový útok. Hrozba může být ale i interní zaměstnanec, který se naštve a ty data jim odnese. Můžete vy ty data odnést? A proč ne? No počkejte, ale kdybyste chtěla, tak je můžete odnést. Výborně. Jo, to je typický příklad. To je blbě nastavený. Vy byste neměla mít šanci, ale třeba jenom část. Ale dobře. Takže vy je odnesete v pohodě. Takže kdybych vám nabít 100 000, tak mi je dáte. Kolik byste si řekla? No tak všechno, to je malá firma, ne? Jaký obrat? Co já chcete zaměstnanců? 200 000. Vám dám. 500 000? To je vždycky jenom otázka, jako, jaká je cena, jo? Ale vždycky se k těm informacím reálně dostanete. Takže to je ta hrozba. To znamená, hrozba znamená někdo, kdo ty data ukradne, ať už je to hacker. Ještě lepší než interní zaměstnanec je ajťák, jo? Administrátor, samozřejmě, geniální pozice, jo? Nejhorší je nasraný administrátor. A nebo obecně administrátor s deviací. Ale bohužel za svoje léta v praxi jsem zjistil, že každý ajťák je úchyl. Tam je potom jako problém, jenom jak moc se to projevuje samozřejmě. Jo? Vždycky říkám zaměstnancům, nejde o to, že stahujete porno, ale aspoň to nepouštějte v pracovní době. Že? Protože to je potom demoralizující, protože se koukají všichni. Takže... No, zpátky k té bezpečnosti. Takže ta hrozba, tu hrozbu řešíme v analýze rizik. To znamená, máme už ty informace, které potřebujeme chránit. To jsou ty mzdy a to jsou ty seznamy těch klientů. Paní kolegyně už se neusmívá, já se omlouvám, jestli jsem se vás nějak dotknul těch 500 000 a očekávala jste jako vyšší nabídku. Já už víc nemám. No chudej ajťák. Tak, to znamená, máme ty hrozby a máme ty informace. A zabýváme se vesměs tím, jakým způsobem ty informace ukrást. Jakým způsobem je můžete ukrást, jakým způsobem můžete poškodit firmu. A podle toho, jaký rizika máme, potom máme různý opatření, jak tomu zabránit. Jo? Některý jsou preventivní. Jo? To znamená, to jsou ty, kteří jdou přímo proti té hrozbě. To znamená, každý den, co paní kolegyně bude odcházet, tak ji prošacuje, jestli někde nemá flešku s ukrytými informacemi. Preventivní. Detektivní. Ty nezabrání tomu, že je ukradne, ale aspoň si z toho systému vytáhnu informace o tom, kdo si je vylistoval, kdo si je třeba nahrál na flešku. To znamená, nezabráním tomu jednou, ale příště už jo. Represivní, to jsou takový hoří hasím, blbina. A recovery znamená, abych se dostal do původního stavu. To znamená, když kolegyně bude naštvaná, ne tady kolega, vy máte to oko, promiňte. Tady kolega, když bude ten zhrzený ajťák, protože měl neopětované city k ředitelce společnosti, tak on se rozhodne, že jako ajťák tu firmu poškodí. Se smějete, ale to se stává strašně často. Nevím, co ty city, ale to poškození. A teď se rozhodne, že ne, že ty data odnese a prodá je na černém trhu, jo? Ale odnese je a ještě je smaže. Jo? To znamená, nejde o to, že je má někdo jiný, ale že ta firma je nemá. No a k tomu jsou ty recovery opatření, to znamená, to jsou zálohy, kontroly konzistence, abychom byli schopni ty data najít, vyhrabat a nějakým způsobem je obnovit, pokud mi je ten člověk smaže. Může to být člověk, může to být samozřejmě i nějaká výpočetní chyba, ale většinou to udělá reálně člověk. Tak. Co? No, k tomu je právě ta sekurita, aby on, no, teoreticky může. No, to je, o tom je celá sekurita, že jsou věci, které nesmí dělat jeden. Musí být vždycky dva, chytnou se za pacinku, anebo jeden ajťák nemá přístup všude. Typicky jsou bankovní systémy, kdyby tady byla fixa, tak bankovní systémy jsou třeba rozdělený na tři části. Jo? Některý jsou cíleně rozdělený. Jo? Někde máte identitu člověka a tady máte ty lidi, kteří mají ty účty. Tady máte účty s nějakýma parametrama. A tady máte peníze.
A kdyby to bylo v jednom systému, tak ajťák si umí vytáhnout, kdo má jaký účty a na jaký peníze. To znamená, může na něj zacílit sociální inženýrství, může zbalit kolegyni s brýlema nahoře a zjistí, že její účet obsahuje 2 miliony švýcarských franků, které jsou tam dlouhodobě uloženy a úročeny na významný úrok. A aby se tohle to nestalo, tak ty informace se třeba rozdělují. To znamená, tato informace je v jednom informačním systému a má jednoho administrátora. Tato je ve druhém systému a má druhýho administrátora. A tato je ve třetím systému a má třetího administrátora. To znamená, jediná varianta, jak ty informace potom spárovat, je, že se ty tři musí domluvit. Což jako se stává, ale není to už zase tak úplně jednoduchý. Jo? Takže k tomu jsou právě techniky toho, aby se ta zpráva rozdělala tak, aby ten jeden člověk mohl zaškodit, ale třeba málo. Aby nebyl schopný tu firmu poslat úplně do kytek. I když i takový administrátoři jsou. Napadá mě hezký příklad, pamatujete si loni kanadská seznamka pro zadané? Vesměs vyhledávání sexu pro ty, kteří jsou zadaný. Z Kanady. Výborný startup, rozjetý, 80 milionů dolarů ročně obratových. Takže perfektní. No a celý to padlo na tom, že jim ukradli data klientů. To znamená zveřejnili data těch ženatých a tak dále. Což byl samozřejmě, nejen, že to byl průser, ale ještě ten biznis skončil. To znamená, ta firma do týdne zavírala. Ty klienti okamžitě přestali využívat jejich služeb. Jo, nemohl za to ajťák, i když tento býval mohl udělat, ale mohl za to vlastně ten ajťák, který nechal otevřený účet s iniciačníma heslama. Takže login byl admin a password byl passsvd123. Na to se tam podíval cizí člověk a prostě ty informace si vytáhl z té databáze. Jo, to znamená, stane se a celý ten biznis skončil. To znamená, ten vlastník, který mu to sypalo 80 milionů ročně, nemá ani korunu a řeší soudní nároky od těch jednotlivých uživatelů, který mají rozbitý manželství, plačící děti, právníci a tak dále. Jo, jenom kvůli tomu ajťákovi, který tam prostě nechal ten defaultní heslo. Takže to je standard, který se vám může stát. A ten biznis vám skončí. Vemte si, kolik institucí dneska vlastně pracuje jenom s informacemi, nic neprodává, nic nekupuje. Jo? Polovina internetového biznisu od Google přes já nevím, YouTube a další subjekty a Seznamky a já nevím, Facebooky a co jsou tyhle ty další plkiny. Já to nemám, já už jsem starší ročník. Já jsem dožíš hrozně rychle závislý na těchto technologiích. Takže to je všechno business s informacema. Nic nemáte, nic neprodáváte, jenom obchodujete informace nebo vyměňujete informace mezi sebou. V tu chvíli, kdy způsobíte nedůvěru klienta, klient končí. Jo? Zveřejníte nahý fotky nebo někdo jiný je zveřejní, protože si je tam někdo uložil smůla. Jo? Ten business končí, lidi se přesunou jinam, třeba na ruský servery nebo na čínský servery. Tam je víc lidí a blbě, že to vyhledává. Tak. Takže to jsou ty rizika. Se musím asi vrátit k tomu, co jsem povídal a vzpomenout si. Tak. Řízení rizik teda znamená, že ty aktiva, ty důležité informace, které mám, které chráním, jaký jsou vlastně informace na Facebooku, které by snesly ochranu? Všechny? Já nevím, asi jo, já nevím, já ho nemám. Asi datum narození, asi možná všechny. Co je citlivější, ty údaje, kdy jste se narodili, nebo to, co jste tam ze sebe vysoukali? Dobře, takže jo, tak jo, no tak asi ty vysoukávky, no tak jo, no tak pak je to celý, že jo. To znamená, a k čemu by to vlastně, a proč se to nemůže zveřejnit? Vadilo by to třeba těm lidem, o kterých se to píše a oni to nevidí? Nebo vadilo by, kdyby se ty diskuse spojily mezi sebou, jak se to smíchalo, co tam kdo na koho jako kydá? Nebo je to vlastně jedno? No to já nevím, no, já se ptám vás. Vy tam něco zveřejňujete? Ne. No, aha. Kdo tam něco zveřejňuje? Výborně, paní kolegyně. Vy tam zveřejňujete něco, co by potenciálně stálo za ochranu? Takže to... Někdo zveřejňuje nějaké svoje díla, nebo nějaký
To je porno. Nebo nahý fotky. Říká, holky tomu říkají umělecký, kluci tomu říkají jinak. Dobře, rozumím. Jo, chápu. Dobře, takže umělecký fotky. No, rozumím, to chápu, to je asi průšvih. Takže fotky. No tak jo, já se ptám, já nevím. Dobře, tak to by byly teda aktiva a ten Facebook, protože každý má svýho bezpečnostního manažera, tak řeší, jakým způsobem s tím nakládat. To znamená, on musí mít nějakou strategii, jakým způsobem to ochraňovat. A ochraňovat to jak před útočníky zvnějšku, tak před útočníky zevnitř. To znamená tady ty adminy, ty programátory, jak by to mohli vycucnout. Má tady ty externí uživatele, aby se tam někdo nenaboural, aby nevyužil nějaký bezpečnostní slabiny nějakého softwaru, na kterým je to založen. To jsou všechno rizika, které se zvažují a proti ním se dělají různá protiopatření. Typu rozdělím pravomoce mezi 8 adminů. Nebo další, nahrávám činnost adminů, velmi působivý. To znamená, reálně si natáčím ty lidi, co mi dělají v pracovní době. Já to sice nestihnu všechno zkouknout, ale už jenom ta varianta, že ty lidi natáčím v tom, co dělají, tak samozřejmě pro ty lidi je dost děsivá. To znamená, dají si pozor na to, aby dělali něco, co není úplně v pořádku. Nebo platím hodně svým zaměstnancům, aby nebyli naštvaní a měli se hezky. Aby mě měli rádi a ty data mi nekradli. Kdo v poslední době, kdo měl největší únik uživatelských účtů Yahoo? Nebo někdo takovej? Myslím, že měl asi 120 milionů uživatelských účtů únik. Taky zajímavý. Taky dobrý kšeft. Tak, to znamená aktiva, rizika, protiopatření. To znamená něco, čím se snažím kontrolovat aby mi, a zajišťovat bezpečnost, aby mi neunikaly informace. Úplně stačí, že se ty informace dostávají i k interním zaměstnancům, ke kterým by se třeba dostat neměli. Zase zneužiju tady paní kolegyni. Představte si, že máte ty personální informace a že se dostanou k někomu na dílně, kdo tam montuje tu klimatizaci. Taky blbý, že jo? Je to zaměstnanec, ale asi by to taky neměl vidět. To znamená, krom toho, že se nesmí dostat z firmy nebo ke konkurenci, tak musím zajišťovat, aby je měli jenom správní lidi ve firmě. Jo? Nebo si představte, že vidíte, jakým způsobem, kde jsou zisky a jaký jsou odměny jednotlivých členů ve statutárních orgánech. Taky průšvih, že jo? To ví tak asi jenom ty statutární orgány a jedna paní, která jim to posílá na účet. Jo? Kdyby to viděli všichni zaměstnanci, tak se někdy z toho zvencnou. A nebo je politujou. Závisí, jaký je ta firma kondici. Tak. Podle toho zákona... Půl hodiny. Jsou požadovaný jistý způsoby ochrany těch informací, které tkví v nějakých konkrétních procesech. První je řízení provozu a komunikací. Vesměs to znamená, že ta firma musí řídit IT prostředí, musí řídit komunikace v té firmě, nemyslím IT komunikace, ne to, že se někdo někde vybavuje, vně a vevnitř do té firmy. To znamená, bavím se o tom, kde mám který firewall, jak vypadá perimetr, kde mám demilitarizovanou zónu, jestli mám vnitřní prostředí segmentovaný na VLANy, kdo k ní může, kdo je spravuje, jakým způsobem se ta komunikace segmentuje mezi systémama. Cokoliv takového patří do řízení provozu a komunikací. Dobrý je, že ten předpis si každá firma dělá sama. Všechny tyhle normy i zákon je vesměs univerzální. On neříká, jak to má vypadat, ale říká, že si to ta firma má zabezpečit. To znamená, může si to zabezpečit ministerstvo vnitra a stejně tak seznam.cz. Každý má jiný informace, jiný rizika a jiný opatření, který jiným způsobem zajišťuje. Tak, řízení přístupu a bezpečné chování uživatelů. Úplně stejná oblast. Řídím přístup, říkám, kdo kam může, kdo kam nemůže, že HRistky můžou do HRu, účetní můžou do účetnictví, ITáci můžou administrovat, ale nic dalšího. Ne žádný přesah, že se mi budou dívat ten tam, nic takového. Striktně vymezený role v informačních systémech. Pak taky říkám uživatelům, co mají dělat. Že si nemají psát hesla na klávesnici, že mi nemají odnášet data, že nemají mít schůzky v temném lece s někým, kdo jim říká, aby jim přinesli databázy a tak dále. Prostě veškerý pravidla, který chcete v té firmě nastolit, tak aby ty zaměstnanci se chovali správně. Apropo, víte, co je nejjednodušší a nejčastější bezpečnostní incident ve společnosti? Tak nejčastější bezpečnostní incident je ztráta laptopu, který je nezašifrovaný. Ideálně od člena představenstva. To znáte, komp, který někde zapomene, jsou tam veškerý data, šifrování tam není
A jsou tam spousty různých interních údajů. To je geniální zdroj informací o firmě. Mnohdy v řádech milionů korun. Většinou tam bývají nabídky, smlouvy a tak dále, všechno zjistíte. To znamená, nes si svůj počítač stále u sebe, nenechávej ho na záchodě ani nikde jinde povalovat. Cokoliv, co vás napadne. Řízení kontinuity uživatelů. Tak, business continuity management, trošku technicky, je právě stanovení úrovní poskytovaných služeb, to znamená SLA. Jakým způsobem jsou ty služby poskytované, jak rychle musí být obnovený a co s nima můžu a nemůžu dělat. Mám takové dvě hezké historky, teď nevím, jestli můžu, když se to nahrává, asi jo. Dobře, tak já to nějak zanonymizuju. Jednu jsem zažil jako vrchní ředitel jednoho významného ministerstva před předsednictvím, kdy nám paní uklízečka se rozhodla, že nám vytře pod centrální UPSku. To je takový centrální rozvaděč. Dámy, jo, když nebudete vidět. No a ona má tunu a půl, tak požádala dva chlapce, aby ji prostě odstavili a oni s ní kinklali a dole byly dva dráty, jo. Ty se potkali, kratě a zcela se rovno v hajzlu. 400 sedlů bez proudu a bohužel to bylo v takové historické budově, takže ty servery se museli najíždět po sobě, protože tam byla špatná elektrika. Takže doba obnovení byla 4 dny, jo, plus minus autobus. Protože se začalo obnovovat, pak se zjistilo, že databáze jsou nekonzistentní, musel přijít databázista, pak musel přijít zálohovač, aby to obnovil. Hodně práce. No a když jsme skončili, tak jsme zjistili, že jsme úplně blbí. Tak jsme to udělali pomalu. Za druhý jsme nenahazovali ty systémy v takovém pořadí, jak si vedení myslelo. Tak jsme nahazovali systémy do Unie, nahazovali jsme utajované systémy, vím já co. A pak nám bylo řečeno, že důležitý bylo BlackBerry server, to znamená online věci na mobilech a e-mail. Ostatní prý počká, nepotřebný. Takže to byl další průšvih. A za třetí, protože jsme se s ničím takovým nesetkali do té doby, tak náš helpdesk dával informaci, jako vždycky, to je drobná závada, do půl hodiny to jede, že jo. A když ty lidi volali už po 30. a oni jim říkají, to musí být drobná závada, do půl hodiny to je, to jste mi říkala už 30krát. No, takže ty lidi přestali volat na helpdesk, začali volat těm ajťákům, že jo, takže sedíte v serverovně, vás tam 15 a zvoní vám telefony nonstop. Úplně to jako nepřispívá k dobré pracovní náplni. Tak to jsme taky nezvládli. No a druhá zábavná historka se nám stala úplně obdobná v jedné velké státní energetické firmě, polostátní, kde chcíplo velký diskový pole, jo, 6 petabajtů. Prostě mrtvý vohýnek, vyhořelo. Před Vánocem, 22. A protože tam jako mají security propracovanou, tak jsem seděl serverovně a tam běhali ty lidi, říkali, máme zálohy, jsou konzistentní, dobrý, jsou jenom 2 minuty starý, všechno pojede, tak si to přeříkali. Pan ředitel říkal, můžeme, obnovte. A oni říkali, no ale my nemáme velký pole, takhle kam by se to dalo jako obnovit. Že? Na sebe koukali, volám výrobci. Jo, pole potřebujeme. No, není problém, vyrobíme za 2 měsíce. Teď pan ředitel už jako začal zelenat, že jo. Volal výrobci po druhý. Říkal, nechápete, že ne dva za 2 měsíce, jako zítra. Nemáme, v Evropě není. Dobře, tak zjistěte, jestli není někde jinde, jo. Pan ředitel už byl bílej, protože si představil, jak jde na chodník, že jo, po Vánocích. Naštěstí dodavatel objevil jedno velké pole v Americe na výstavě, takže ho druhý den dali do letadla. Přiletělo za 2 dny, proclili ho a jako za někdy kolem 30. bylo všechno funkční, takže tam byl jenom týdenní výpadek. Ale kdyby to bývalo bylo mimo to vánoční období, tak 30 000 zaměstnanců se prostě někde šťouralo v zadku týden a nic nefungovalo. Že? Takže byste měli mít sjednány úrovně poskytovaných služeb, měli byste vědět, za jak dlouho umíte obnovit ty systémy. To znamená, že to trvá 2 dny, že to trvá 3 dny nebo minutu. Že umíte obnovit data ze záloh. A že máte nějaké záložní železo pro to, abyste tu obnovu mohli udělat. Máte záložní server sjednaný, diskový pole, aktivní prvky, cokoliv potřebujete. Tohle je to gro, co se týká dostupnosti. To znamená, toto mají propracovaní všichni velcí prodejci na internetu, všechny velké firmy, které dělají online marketing a cokoliv prodávají. Většinou to mají udělané tak, že mají geografické klastry z klastrů. To znamená, mají klastry, 2 nohy a v jiné místnosti taky 2 nohy. To znamená, mají to 4x. To stejný. Jo, to znamená, že
ten systém, když by je stal 100 milionů, tak vlastně je na železe stojí třeba 400 milionů. A to jenom z důvodu bezpečnosti. Jenom proto, aby věděli, že to nevypadne a že ty uživatelé jim neutečou. No, si představte, že vám nejde e-mail na Seznamu. Týden. Blbý. Tak už ho máte na Google, že jo, na Gmailu. Jako prostě... A už nikdy se na Seznam nevrátíte. Zná, proto to dodavatel má radši čtyřikrát to platí, aby se tohle to nestalo. Ty peníze mu za to reálně nestojí. Tak. A teď ty technická opatření. Co omlouvám, dámy, teď půjdu tady do své skupiny ajťáků. Vy jste se na to těšili, snad příště. Fyzická bezpečnost. Fyzická bezpečnost znamená, že zajišťuju bezpečnost prostředí, kde to mám. Serverovny, místnosti, kde zpracovávám informace, místnosti, kde mám strukturovanou kabeláž, místnosti, kde mám data klientů, cokoliv dalšího. Ochrana komunikačních sítí. Firewally, perimetr, IPS, IDS, co mě ještě jak napadne. Segmentace sítí. Možná to důležitý není, že ty požadavky tam jsou, ale to důležitý dneska je, že jsou napsané v zákoně. To znamená, všichni, kdo na to do dneška dlabali a to IT mají v hrozném bordelu, tak jsou nucený si udělat pořádek, jsou nucený ty věci nakoupit, nakonfigurovat, nastavit a provozovat. To znamená, investují do síťových technologií, do bezpečnostních technologií, investují do IDMek, IPSky, jo? Všechny různý boxy, různý funkce jsou prostě dneska poptávaný, nakupovaný a implementovaný ve velkém rozsahu, jak to nebylo za 20 let. Tak, nástroj ověřování identity uživatelů. Zase jednoduchý, to je ADčko, Active Directory, nebo identitní management. Požadavek je na to, abyste měli hesla nějaký složitosti, aby měli jedno písmeno, jeden znak a tak dále a tak dále. Aby měli nějakou retenci, to znamená, aby se ty hesla točily, aby nebyly fixovaný. Tady je požadavek 3 měsíce. Je tam požadavek na to, aby ty hesla nebyly v řádce, aby nebyly pořád stejný, to znamená, nesmíte je točit. Abyste si je nepsali pod klávesnici. Tak. Nástroj na ochranu před škodlivým kódem. Antivir, antispam, IPS na přístupovém bodě do sítě, IDS nebo reverse proxy, cokoliv dalšího, co znemožní přístup škodlivému kódu do společnosti. Myslíte si, že virová hrozba je stále hrozba? Nebo už to jako přeháníme my ajťáci a už to není jako před 20 lety? No nevím, takhle, jako jo, jako je. Provozujeme asi 6-7 menších firem a můžu vám říct, že co týden je některá z těch firem napadená virem. A to už proto, že někdo vydal za starou definici. To znamená, že virus je rychlejší než reakce antivirového systému. Nebo proto, že nějaká paní, to je 98%, rozklepne nějaký zip a udělá to 5x v týdnu s tím stejným virem. Jo? Byla to účetní, dobře. Oni jí furt posílají nějaký přílohy, ale ona to zase rozklepá v pondělí, v úterý, ve čtvrtek a v úterý další týden. Ten stejný e-mail s tím stejným virem. Takže zašifrovaná síť, zašifrovaný disky, stálo je to kolem $800 po každý ten pokus a vždycky jsme to heslo z toho útočníka jako dostali, takže to skončilo dobře. Ale stálo to prostě $800 krát 5. Paní vyhodili potom. Takže určitě, virus jako pravidelná hrozba. Všechno je zavirovaný, lidi, kteří neumějí pracovat se souborama, samozřejmě porno, neustále, prostě máme několik klientek, dokonce jedna z nich je zubařka, výborně vrtá zuby, ale ruský porno, neustále. A teď vždycky přijde, mně se asi na tom počítači něco pokazilo, že to projete tím antivirem, prostě totálně červený. Dvakrát smazaný hard disk. A teď tam vždycky pošlu kolegu a on říká, a říkám, tak co? A on říká, gay porno. A prostě vždycky je to něco jiného, on má asi nějaký jako chutě, zubařka. Takže, a je to jako pravidelně dvakrát do měsíce, tohle to řešíme. Jako, jo. A nepoučí. Takže těch hrozeb je hodně, antiviry už jsou poměrně silný nástroje.
Ale to chování těch uživatelů je obrovským problémem. Stejně tak je obrovským problémem třeba sociální inženýrství, že jo? Jako najdete pohozenou flešku před barákem, na který máte třeba napsáno výplaty zaměstnanců. Jo, všichni tam strčíte, všichni do tady sedíte, všichni strčíte do stroje. No, jak ji tam strčíte, stačí 10 minut a jsem u vás. Myslím, na stroji, ne, jako, osobně. Jo, to znamená, těch variant je prostě obrovský množství. Uživatelé jsou extrémně nekvalifikovaní, ani se o to nezajímají a vysvětlit jim, že je to problém, je obrovský, obrovský jako průšvih. Nedávno jsme dělali takový testy v jedné velké české bance, školení, tréninky. No a kolega poslal z Gmailu e-mail na všechny zaměstnance té banky, že potřebuje nějaké informace, vnitřní z databáze o nějakých účtech. Kolik byste tipli, že procent zaměstnanců banky odpovědělo do jedné hodiny? Úspěšně samozřejmě, že to poslali. 80% úspěšně. A prostě všechno poslali ven. Takže se dělali zase tréninky a zase jako, ale jako, proč jste to poslali, když vidíte, že ten účet je na Gmailu? Já jsem o tom nepřemýšlel, protože to přišlo, tak jsem, mám to napsat, tak jsem to napsal. Jako, jako všichni, to znamená, vypálili prostě interní informace banky v pohodě, jako komukoliv. Jo. A to tam kolega měl dvě gramatické chyby, aby to jako nebylo, jako och. No, prostě. Takže tak. Tak. Jeden z hlavních a nejdůležitější částí toho zákona je práce s logama. Jo. Logy pro dámskou část jsou takový úplně prťavonký, malinký záznamy o tom, co se děje. Každý systém, každý operační systém loguje. To, co mu ten správce řekne, že logovat má, třeba někdo se přihlásil, někdo něco udělal a vždycky o tom napíše jenom takovou krátkou větu. A to je log. Z těch logů ajťáci potom umí zjistit, co se kde stalo. A když nějaký útočník třeba útočí hrubou silou na infrastrukturu, tak ty zařízení hlásí do těch logů, že se něco děje, že tam je nějaký útočník, že je něco ucpaný, nějaká trubka někde a tak. No a tyhle ty logy se musí sbírat centrálně a pak se musí vyhodnocovat. Říká se tomu korelace, to znamená korelace logů, znamená, že se automatickým způsobem většinou na časové bázi, to znamená, když spoustu prvků hlásí nějaký alert ve stejný čas, tak se má za to, že někdo útočí. To znamená, ty logy, protože jsou jich stovky tisíc denně, tak se korelují automaticky a pak z toho stříkají nějaký informace pro administrátory, co se asi děje. Takže tohle to je jedna z hlavních částí té vyhlášky. Důležitá je proto, že to je obrovsky drahý. Ten systém jmenuje se SIEM, Security Event Incident Manager. Stojí řádově 100-150 milionů na licencích do velké organizace a třeba 100 milionů na implementaci, to znamená pěkný prachy. No, je to strašně složitý a nikdy se to nedoimplementuje. Viděl jsem to asi dvakrát, že to funguje, ostatní jsou jenom jako kraviny. Takže to je jedna z hlavních věcí, která se podle toho zákona cpe do těch firem, cpe se do státního sektoru a stojí zatím poměrně jako velký prostředky, které se do toho musí investovat. Takže až uslyšíte SIEM, tak to je ono. To jsou prostě peníze, to je prostě práce s logama. Úžasný na tom je, že to vlastně nikdo reálně nepotřebuje, protože uživatelé to nevidí. Vidíte jenom admini, který to tam napoje a ono to nějak chroustá. Ideální. Ideální biznis, až budete chtít někoho jako z někoho vytáhnout prachy, tak někomu prodejte SIEM. Tak. Bezpečnost aplikací. Zákon požaduje to, aby ta aplikace byla penetračně otestována. To znamená, že z prostoru internetu se do ní dělají penetrační testy. Dělají to většinou etický hackři, který se snaží prolomit tu aplikaci a dostat se dovnitř. Je to takový základní sady testů, jestli ta aplikace obstojí nebo ne. Tak. Další požadavek zákona je na zajišťování úroveň dostupnosti. To je právě ta redundance, to znamená mít to dvakrát, mít to třikrát, mít jednotlivé hardwareové prvky nahraditelné, aspoň na papírech. To znamená zajišťovat to, že ten systém mi běží neustále a že ho umím nahradit, že ho umím prostě přepnout do jiného datacentra, pokud mám jedno nefunkční, tak abych nepřišel o biznis. Tak, aby se mnou občané nesoudili, že jsem jim nevydal výpis katastru nemovitostí. Jo? To je typický příklad toho průšvihu.
Představte si, že státu nejede, řekněme, 14 dní katastr nemovitostí. Jo? To máte žaloby za miliardy. Všichni přijdu a řekli, já mohl prodat barák bohatýmu Rusovi. A ono to nešlo, protože jste mi nevydali výpis. Lubho, škoda 5 milionů. A ty žaloby prostě jedou v tomto duchu. Tak, SCADA systémy nepotřebujeme. A já jsem plus minus hotový. Abych vás nezdržel dlouho. Kolegyně přijde přesně za 10 minut, takže máte 10 minut na otázky. Musíte zeptat ohledně antivirů. Ano. Z pohledu nás jako uživatelů stačí třeba nějaký freeware, nebo se vyplatí už zainvestovat a koupit si třeba nějakou plnou verzi? 800 korun ročně za to stojí. Nebo 1000 korun prostě za jako aktualizovaný. Ty freeware jsou poslední dobou. Ne, že by nebyly funkční, ale problém je s obsahem virových definic. To znamená, aby byly jako up to date. Vesměs to vypadá tak, že se setkáváme v praxi s tím, že vyleze nový virus a v té třeba 4 hodinách, než se vydá nová verze virových definic, tak už je ta firma napadená. Stává se to poslední dobou dost často. Začíná to jako být poměrně nepříjemný, protože ty firmy si pak myslí, že ty ITáci jsou úplně neschopní. No, možná dneska je ten stav takovej, že ty firmy menší, větší, střední, začínají mít obrovský problémy s IT. Prostě oni potřebují dělat, mají spoustu práce, dělají si svůj biznis a teď jim třeba nejedou kompy, nejedou jim třeba 2 dny. Jo, poslední takovýhle atak, co byl reálně došlo ke smazání spousty profilů, došlo k rozhašení ADčka a smazání prostě spousty dat. To znamená, muselo se to naobnovovat, musela se udělat zpětná konfigurace, těch prací tam bylo jako obrovské množství. A ta firma 2 dny nejede, protože zjistíte, že firma bez počítačů prostě neudělá nic. Ty lidi tam seděli, prostě takhle točili těma prstama a neudělají vůbec nic, nepošlou e-mail. Zákazníci samozřejmě e-maily prostě někdy šli úplně do koše, to znamená spousta zákaznických problémů, protože jsme se vám nedovolali, nedopsali, nebyli jste kontaktní. No a ten ředitel tam prostě mlátí do stolu a řve, protože pro něj jsou to třeba 1, 2, 3, jako je to většinou v řádech milionů. Jsme třeba byli v zábavný bylo zdravotnické zařízení, které jsme teď auditovali a tam vyčíslili to, že když jim nejde systém jenom na jedné klinice, tak je to 20 milionů denně. Jo, středně velká nemocnice a oni ví, že oni přijmou toho nemocného, oni ho ošetřejí, ale mají zjištěný, že ty sestry a ty doktoři už to do toho systému zpětně jako nenapíšou, co tam vyšetřovali. Jo. A v tu chvíli ví, že oni to nespropagují pojišťovně to nezaplatí. A je to jakoby v háji. To znamená, pro ně je třeba takovýhle jeden den nefunkce je za 20 milionů. Jo? A s tím vždycky ten podnik kalkuluje. Co to znamená, když tím způsobem opoměřuje to riziko. Takže antivir, jo. Takže i pro nás No tak jasně. Tak vy jste nejvíc napadnutelný, že jo? Mě spíš šlo, jako jestli je fakt rozdíl mezi tím výverem třeba typu Avast, anebo když si koupím nějaký, jak říkáte, že musím. No když potřebujete aktualizovanou definici, jak si vždycky musíte koupit, že jo? Tam to je třeba jenom jako 60-denní trial a pak každý den je riziko, jo? Závisí jako na tom, co to je. Spousta virů se dneska jako už chová jinak, než se chovala dřív a spousta firm přišla na to, že vám prostě zašifrujou celý notebook a pak čekají na výpalný. Na druhou stranu, když ho zaplatíte, tak většinou přijdou klíče. Jo? Zatím se nám asi z 20 případů stalo, že jednou nepřišli, 19krát přišli. No, většinou je to tak jako třeba stovky dolarů, asi dvakrát to byly 2000 euro, to už byly větší firmy, takže jako ty lidi věděli dobře, na koho útočí, protože si pak řekli jako adekvátní výpalný. To běžně, no jasně, to platí ta firma, že jo? No protože vy stojíte, to je ta situace, kdy vy stojíte před tím, že ve firmě prostě oni mají zašifrovaný server, laptopy a další věci. A teď říkají, co s tím budete dělat? Říkám, no tak nic, jo, co já s tím budu dělat? Prostě jediné, co s tím uděláme, je, že to můžeme přemáznout a nainstalovat to čistý, že jo? A podívat se na zálohy. Jestli ty zálohy jsou, nicméně pokud prostě mají data na svém notebooku, tak o ty data přijdou. No a teď ty lidi samozřejmě výrazně radši zaplatí desítky tisíc jakoby výpalný, než by o ty data přišly. Pro ně jsou to desítky, stovky hodin práce, že jo? Ne všechno se zálohuje. Jistota tam není, no. Ale je jistota to, že my jim s tím moc nepomůžeme, protože jakoby prolomení se dá zkoušet, ale to zkoušíte v řádech třeba jako desítek dní, jo, to není prostě na hodiny. Takže jako jim stejně vemete ty kompy a pak jako se o něco měsíc snažíte a řeknete, hele, nejde to. No, tak
Takže jo, většinou jako platí poměrně často. My to je radíme, aby zaplatili, a většinou se to vyplatí. Jo, vtipný jsou samozřejmě firmy, kde platí 8x za měsíc. Jo, platí, no. Stává se. Nestalo se mi a policie toho ani moc jako nezjistí. No, dohledatelný. To úplně ne. Takhle, když většinou tady e-mailem, většinou je to nedohledatelný. A ty peníze jdou většinou na švýcarský účty, na unejmový, takže jako tam není co. A... My nejsme hamižní, mně stačí, že tam vyjedou dva technici, stráví tam dva dny, jako jo, to je úplně v pohodě, takže využijete prostě nějaký svoje fíčka a my nejsme nenažraný. Jo, co se týče těch policejních, jo, to třeba dělám v praxi soudního znalce, děláme spoustu policejních věcí. O tom se bohužel nedá moc mluvit, ale třeba nedávno jsem měl kauzu. Nakonec si to neobjednali. Ale byl takový vtipný, byl to, šlo vlastně o studenta, který sdílí pořád DC++, jestli znáte, sdílení videí, fotek a tak dále. No a já jsem měl hroznou radost, protože jsem na tom začínal asi před 20 lety. A když ten člověk přišel, tak jsem říkal, ty vole, to ještě fachá, jako jo, no dobře, no. No a toho třeba policie jako sledovala a dosledovala poměrně dobře. On měl teda hrozný štěstí v neštěstí, to je jako joke, takže se to jako dá vyprávět, protože přišel s tím, že vlastně teda ho sledovali doma, na kolejích a tak dále, měli prostě zjištěný, kdy byl kontakt, takže mu napařili sdílení nelegální hudby, že jo, videí a tak dále, to je trestný čin. A den předtím, než ho fyzicky sebrali, tak mu vyhořel disk, jo. Takže když ho sebrali, tak on měl úplně čistý kom, kde nebylo vůbec nic, jo. Takže nakonec jako z toho relativně vyváz dobře, ale fakt štěstí neštěstí, jo. Jak samozřejmě, pardon, všichni z vás, co tady sedí, tak většina z vás páchá trestný čin nelegální využití softwaru, jo, ten, abyste si to tak jako uvědomili. Když jsme u toho, víte, za kolik musíte ukrást v obchodě, aby to byl trestný čin? Super. Dobrý, vy jste znali. Přesně tak. A to je docela fuška, že jo. Třeba jako ukrást běžný samoobsluze za bůra, to je fucha. To musíte brát jenom Jamesny, jako jinak to v tom košíku nenahoníte. A teď si představte, že jakoby nelegální využití software nemá tenhle ten limit. To znamená jakýkoliv WinZip, WinRAR, u kterého vám projde 30-denní trial lhůta. To znamená, je to shareware a skončí vám ta lhůta zdarma užívání. No a vy si ho nezaplatíte, tak už pácháte trestný čin využití nelegálního software. Ale není to většinou to není ve zločinném spolčení, takže ty sazby jsou nízký. Ale třeba mezi firmama se to teď poměrně velmi prosazuje. To znamená, jedna firma udá druhou, že využívá nelegální software. Jo? Většinou se to velmi slušně povede zjistit. Protože spousta těch firm, ne že by to dělala záměrně, ale mají v tom velký bordel. Takže to je další taková jako zajímavý prostředek konkurenčního boje. Tak. Ještě nějaká vtipná otázka. To je strašná, hejte, to je strašná náhoda. Nebo jako pak je to náhoda, nebo záleží třeba na tom, kolik ten uživatel sdílí, kdyby sdílel prostě desítky gigabajtů denně. Já jsem se s tím jako za kariéru setkal asi pětkrát, že policisté to někoho stíhali. Já sám jsem si kladl otázku, jestli je to jako jejich aktivita, nebo jestli ho někdo jako udal toho člověka, nevím. Ale samozřejmě dosledovat to jde poměrně jednoduše. IP adresu vy máte pevnou, kde jste, to znamená z domova, jasně, na koleji zase prostě ta IP je jasná, za měsíc už víte přesně, kde se ten člověk pohybuje a pak jste schopný říct, o koho jde. Takže jako není až takový problém toho člověka lokalizovat, jo, většinou to končí nějakou podmínkou, třeba 18 měsíců nebo tak. Ale setkal jsem se s tím několikrát. Já jsem tady většinou jakoby na straně obhajoby, jo, já nespolupracuju s temnou stranou síly, Ale jo, jako děje se to. Ale já se vždy říkám, 30 giga měsíčně, je to OK.
Já si nemyslím, že to jde jako v objemově, že to je spíš prostě o náhodě. Jak samozřejmě celá ta struktura těch providerů, který vás připojí, jakoby je povinná ke spolupráci, takže tohle jsou jako velký témata poslední doby. Stejně tak, jako je velký IT téma poslední doby, legalita Wi-Fi. Jo? Máte Wi-Fi hotspot, který je free, máte ho v KFCčku, McDonaldu a tak dále. A podle zákona o elektronických komunikacích je to veřejná telekomunikační služba. Klidně můžete to, ať se podepisuju, když jim to pošlete a... Ne, já už tady jenom tak drbu. Takže takový Wi-Fi hotspot v KFCčku je veřejná telekomunikační služba. Jo? A podle takovýhle služby ten provozovatel by měl ukládat logy o tom, co se tam děje po dobu 6 měsíců. Kdyby někdo sdílel třeba dětský porno, nebo někdo dělal nějaký DDoSový útoky, tak prostě to se všechno řeší. Přijde policie, řekne, hele, kde máte záznamy, máte mít uživatele, MAC adresu, hezky všechny tyhle ty informace, no, a pod pokutou 20 milionů, pokud to nemáte. Takže to je takový téma poslední doby. Policisti se poměrně intenzivně učí tyhle ty věci odhalovat. A samozřejmě jediný, jak uniknout, je prostě jít na veřejný Wi-Fi hotspot, který není tímhle tím způsobem logovaný. Takže to je teď takový téma poslední doby. Nemocnice, školy, městský úřady. Už jsem měl jednu kauzu, jako starosta podporuje porno. Jo? Dětský. Starosta podporuje dětské porno. Že? Ideální stav konkurenčního boje, kdy prostě starosta někde v nějaký tělocvičně, nějaký blb, se připojil na městský Wi-Fi a prostě něco tam uploadoval. Jo, a samozřejmě vyšel velký článek starosta podpory dětské porno. Jo. Takže to jsou takový jako... To jsou takový jako zvláštní case, jakým způsobem se toho dá zneužívat. No. Ne, u jednotlivců většinou ne. Ale řeší se to, říkám, to je firmy v rámci konkurenčního boje. To znamená jedna na druhou, většinou jsou přes ulici a vyrábějí to stejný. A jedna na druhou podá trestní oznámení a je to jako velmi ostrý potom. Protože když máte nelegální software, tak ten výrobce vám napočítá plnou cenu plus 3 roky maintenance zpětně. To znamená, je to skoro dvojnásobek té jakoby listové ceny. Takže to lítá v desítkách milionů a jsou tam pak i vysoké sazby. Jo, jakože třeba, jakože a natvrdo. Ty na to jdou natvrdo, protože když je jich tam víc, tak je to zločinné spolčení a... To záleží, jaký jsou to licence. No, tak jako takové, tak můžu vědět, jak licence per... Per user nebo per core. Jo, počítej to dražší většinou. To, co vyjde dráž, jo. Logicky. No, ty firmy v důsledku chtějí ty peníze, takže... Jo. A samozřejmě ty softwarové firmy už se spolupracují s policií, protože pro ně je to kšeft. Jo, takže když si vezmete všechny velký vendory od HPčka, IBMku a tak dále, tak všichni samozřejmě. Někteří to dělají i iniciativně sami. U zákazníků jmenuje se to compliance audit, kdy přijdou a sauditujou prostě to, co tam provozuje, řekne, hele, a chybí ti licence, pojď, dohodneme se, zaplatíš mi to a nebudem z toho dělat žádnou vědu. Hodně, hodně častý, jo. Tak jo, já vám moc děkuji. Přeji vám příjemný večer, mějte se krásně a možná někdy neviděnou.